druhá část let's playe a tam nám hoří kostlivec. Čau Kostě. Jaký to je hořet? Nepříjemné, viď? To máš blbé. Taky by mě to asi nebavilo. Teď to byl lak. Co to dělám? Dáme si nějaké tyčky a uděláme si mečík. Ty videjka budou docela krátký. Sakrš. Budou třeba 5 minut, další videjko. Jo, protože mě nějak zlobí Fraps. Takže. Mám ještě dřevo. Tak jsem si myslel, že na toho naštěžilo hrozně maličko, ale vypadá to, že to zase tak maličko nebylo.